Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně s kolekcí Monary. Monary kolekce plná třpitu, lesku a zajímavých materiálů a také detailů. To vše si ukážeme v dnešním díle Mody bez mola a budeme se bavit o tom, jak za pomocí jednoduchých, ale opravdu jednoduchých věcí, jako jsou náušnice, třpitivé dlouhé náhrdelníky, kabelky či právě jednoduché topy, udělat z obyčejného outfitu outfit třeba vhodný do divadla nebo například také na party. Hodně povídáte o tom, že jsou vánoční večírky, že chodíte posedět z práce s kamarádkami, s kolegyňkami, jezdíte na vánoční trhy a určitě si třeba v restauraci někde dáte něco dobrého a tam už teda patří ty třpitky, lesk, odlesk a samozřejmě také je to jeden z největších módních trendů, který letošní rok uvítal podle mě s podleskem. Třpit, lesk a odlesky jakéhokoliv typu prostě k tomuto období patří. A na mě už vidíte vlastně velice jednoduchý, ale velmi příjemný svetr, kde je až 50% podíl vlny. Je jemný, upletený opravdu do menší gramáže, takže dá se říct, že to je velice vhodný kousek právě pod naše kabátyle Gabriela, které mají nanovložku a tím pádem hřejí a není potřeba se pod ně vrstvit nějakými teplými svetry a huňatými věcmi, ale opravdu tak, jak jsem, nahodím náš kabát a jdu a bude mi teplíčko. To jenom k tomu, aby jsme si ještě řekli pro ty z vás, které vlastníte, jaký svetr třeba pod ty kousky patří. Mám na sobě dále takzvané kapsáče, ale tady vidíte, že opravdu jako sice ty kapsy po stranách mají, my si za chvilku pustíme video, abyste viděli ještě více kombinací s těmito kalhotami. Ale je to kousek, který je více jako něco mezi elegantním modelem a mezi tím právě casual. Což mě velmi baví, protože když vlastně odmyslíme náušnice, mohu nosit tradičně do práce a může to být oděv, který je na denní nošení, ale ve chvíli, kdy si například vyčešu vlasy, nechám vyznít náušnice, dám krásnou kabelku a dám si jehličky na nohy, tak můžu jít do divadla klidně i na nějakou událost, nebo divadelní představení většího charakteru, většího rázu. Takže to mě velmi baví na tom mít zkombinovaný ten šatník chytře, tak abyste si mohli krásně prokombinovat jednotlivé prvky. No a my už pojďme na video, kde si ukážeme právě tyto kalhoty v různých obměnách a za chvilku se vrátíme k tomu, co mám tady za sebou. Thank you.
stěžením tématem dnešního dílu Módy bez mola je, jak dát outfitu slavnostní ráz. No a já mám jednoduché tři návody. První z nich je třpit. Třpitivé odlesky na úpletech. Monary má jednu velkou výhodu. Tyto třpitivé odlesky lurexové vlákna prostě nekoušou. Takže se můžete spolehnout na to, že budou zdobit vaši krásu. Nasvítí vás jakoby ze spodu. Je to velmi krásný kapučinový odstín. No a za mě ten střih s tou lehoulinka, s tou vodou. Tady jsou skryté takové malinkaté vycpávky, takže vydefinují ramena. Je to vyloženě takový lehonký svetřík, který si myslím, že když si vezmete k klasickým kalhotám, džínům, anebo to do toho třeba s karamelovou krémovou, bude to překrásné. A ta kombinace prostě vyzní. Takže je to o vás, no a tady máme teda třpit. No a co dál? Co dál si představíme? Jak ten outfit ozvláštnit, když chceme třeba klasické černé kalhoty, protože budeme chodit, ale pak večer jdeme do divadla, například když jedete do Prahy, tak co můžeme ještě nabídnout tady v Monary, a vy už tam určitě koukáte na nějaké krásné kousky. A můj druhý tip je lesk. A lesk v halence v saténu, vy jistě znáte, ty, které nás sledují, a my jsme za to velmi rádi, takže jestli se vám pořád líbí, tak určitě dejte like. Ale vraťme se k našemu lesku a saténu. Ty z vás, které milují Monary, jistě znají ty klasické košile propínací, které byly v hodně barvečkách, my jsme vám dopřáli, od kovových odlesků až po černou, no a teď tu máme nádhernou kapučíno, ovšem milé ženy. Materiál zůstává lehce pružný, příjemný, každopádně tyto rukávy, které tak jako hrají a doplňují čistý minimalistický vzhled, za mě něco opravdu delikátního, jiného a zajímavého. Mnoho z vás se může ptát, dobře, mám halenku a jak na to dám jako sako, když to má takové ty divné rukávy a vlastně, chtěla bych na to něco, co když bude chladno a tak dále a tak dále. Já mám pro vás řešení. Tyto krátké vestičky jsou právě určené na společenské události a právě do interiéru. To znamená, vidíte, že opravdu jsou hodně fashion, nemají úplně plnit ten účel, úkol vás zahřát do této zimy v -7, ale je to podvrstva, která vám udělá ten efekt toho, že to prostě vypadá jinak, zajímavě, báječně, a když vám bude zima, tak se prostě takhle zahalíte, no a když ne, tak můžete vestičku sundat. Všechno tón v tónu, kdo z vás tvoří rodinky, tak tohle je velmi zajímavá kombinace a myslím si, že v tom šatníku bude krásně sloužit až do jarních měsíců. A poslední tajný tip u tohoto Monary jsou kamínky. Kamínky jsou prostě delikátní záležitost a je to tak typické pro Monary. Za mě tón v tónu udělá vždycky něco extra, něco navíc. A tady už jenom doplňte třeba krásné výrazné prsteny a klidně nechte to ten look v černé, klidně si užijte to, že ta základní pozornost jde k obličeji, to znamená na krk a na ramena. Velice doporučuji i ženám, které mají třeba plnější zadečky a chtějí tu pozornost odpoutat, tak tady se to udělá úplně jednoznačně a jednoduše. No a vy už se můžete těšit na nadcházející dny, kdy vám budeme na Facebooku a na Instagramu pouštět reelsy, kdy napojíme novou zbrusu, novou kolekci značky Tova na Monary a budeme si takhle přehazovat zase opět ten domino efekt, který vás tak baví. A společně s kolegyňkama vám ukážeme, že ta móda je opravdová hra. A proč o tom tady teď mluvím? Protože tato halenka je jako stvořená k jedné sukni, která je v Tově. Je ve stylu à la Dior, je to ta široká, takže bych ráda upozornila, že tyto roláčky, halenky, můžete nosit také k sukním a vypadá to tak. Výborně vypadá ke kůži, no prostě uvidíte. Víkend si myslím, že už si užijete právě tuto zábavu a trošičku vizualizace ještě těch kolekcí. No a my už pojďme na další video. Oh, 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 oh
se spojí krása dobře stříženého saka, které je propasované právě s nádherou toho roláčku, tak si myslím, že to je prostě paráda. Takže opět ženy, které třeba nechtějí úplně ty vestičky, chtějí klasické sako, jdou třeba na večírek ve velkém business stylu, tak za mě tady toto kombinace třeba spolu s těma lesklýma kapsáčovýma kalotama bude opravdu delikátní. No a poslední video, které vám teď aktuálně pustím, tak bude právě na této kolekci, kde si ukážeme jako pilíř překrásné kožené kalhoty, ale v takovém asfalto odstínu. Takže za mě úplně super záležitost, která je právě pružná, mimořádně příjemná a v těchto měsících bude i hřejivější záležitostí a praktickou záležitostí, protože znovu poukazuji na to, zkuste kůži koženky z důvodu toho, že když se zastříkáte opravdu od toho sněhu, který je rozježděný na těch cestách, tak to prostě jednoduše utřete. S vámi rozloučím, protože jsme si řekli a ukázali všechno o kolekci značky Munare. Líbili jsme se vám, tak dejte like, protože pro nás je to důležité. Jestli nás chcete nadále sledovat, tak tady bude lítat odběr kanálu, což je takové to kolečko, kde je naše logo, když na něj kliknete, tak budete stále s námi. A my vám za to velice děkujeme. Samozřejmě sledujte i jiné sociální sítě, jako je třeba Facebook, Instagram, kde dáváme aktuality. A jedna z aktualit je samozřejmě také to, že přibyly hedvábné šátky, protože opravdu musím říct, že máme veliký úspěch s hedvábím pro vás. Jste nadšené a píšete a voláte ještě o další a další kousky, protože samozřejmě, že chcete obdarovávat své blízké něčím vzácným. Něčím od srdce a hedvábí, víte, není nic nádhernějšího, než mít hedvábný šátek, který v zimě hřeje a v létě chladí. A s tím se s vámi rozloučím, s celou touto nádhernou třpitivou kolekcí, kde jsme si ukázali, jak z obyčejných outfitů udělat zajímavé outfity za pomocí opravdu jenom lehoulinkastých věcí, jako je lesk, třpit a kamínky. A zase příští týden se budu na vás opět těšit s pořadem Móda bez mola, ve čtvrtek v 18:00 na YouTube. Mějte si krásně. Nashledanou.